devátá v pořadí postoupit do boje o medaile časem 2:10:99, což je nový český rekord. Ale tady už je usměvavá plavkyně z Ostravy, Barbora Závadová. Já jsem sám zvědav, co nám předvedl Bára, protože ta v ranních rozplavbách vytvořila nový český rekord a každým startem doslova roste a doufejme, že doroste na nedělní 400 polovku, ale uvidíme, co předvede na kratší poloviční trati, ač to není vyloženě sprinterka, tak se jí podařilo kvalifikovat do finále. Všichni určitě máme v živé paměti mistrovství světa v dlouhém bazénu v Šanghaji a skvělé představení Báry Závadové ve finále polohové čtyřstovky, kdy do poloviny trati byla na bronzovém stupínku, pak jí trošičku zradili prsa, ale nakonec z toho bylo i tak skvělé sedmé místo. Barbora Závadová určitě chce pracovat na té druhé polovině polohového závodu, tu vylepšit a pak to bude ještě lepší. Tuto chvíli na prvním místě reprezentantka Izraele Amit Ivriová. Verastová tam je, ale samozřejmě v kontaktu, nechce si nic nechat utéci. Zde se zase bude rozhodovat na druhé polovině trati, hlavně na prsou a na kraulu, které jsou v polovce velmi důležité a uvidíme, co po první stovce Bára Závodová, protože ta má první stovku výbornou, druhou ve druhé stovce na tom velmi zapracovala a jde to vidět i v té 400 polohovce. A vidíme Báru, jak se drží v čele, je na čtvrtém místě. Barbora Závadová tedy zvolila takovou, řekl bych, podobnou taktiku jako v Šanghaji, snaží se co nejvíce nahrabat, abych tak řekl, v té první polovině závodu. Teď jsou tady ale zmiňovaná prsa a tady bude důležité, aby se Barbora dokázala udržet těch nejlepších. Jinak Barbora plave samozřejmě nejblíže k nám. A vidíme, pole je velmi vyrovnané, co dokážou prsa v polovce. Zatím bych to viděl na nějaké šesté, sedmé místo. Zatím je šestá po prsou, ale uvidíme, vepředu se svádí souboj dráha 2 nebo 3 a to je Španělka Mira Belmontová. Mira Belmontová. Která si suverénně. Jaký bude mít nakonec čas, protože to je poměrně hodně překvapivé a suverénní vítězství španělské reprezentantky až na druhém místě evropská rekordmanka Evelyn Verastová. A Bára nový český rekord. 2:09:70, takže skoro o vteřinu, nebo o více jak vteřinu, vylepšila nový český rekord pod 2:10 a krásné sedmé místo. Barbora Závadová tedy nakonec o stupínek horší než je v roce 2010, tedy na sedmém místě, ale když se podíváme na čas z loňska 2:12:34 a z letoška 2:09:70, tak je tam obrovské zlepšení a tato 18-letá plavkyně roste každým závodním dnem.